Čus, boss, tady Virtus, máme tady další pokračování ze hry SnowRunner z módu Highway Howling 2 a dneska nás čeká rozvážení vodičky. Hlavně, že jim tady teče vedle a já musím takový kusím to tady přivíst. Není to jediný místo, ještě na jedno místo, kurně, kde to vlastně mám? Tadyhle a pak ještě 4500 odvízcem. To je hodně, 4,5, kurně, to budu muset koupit teda ještě jedno auto. Krucíš. Jo, 1800. Takže já budu muset ještě koupit jedno auto, až tuhle tu furku odvezu a pojedu zpátky, tak si koupím ještě jedno auto. A uděláme ještě druhou fůru, teda dobře, no a ta dvojka 10 000 vody, no ale oni to chtějí tadyhle na druhou stranu. Moment, já se ještě podívám teda do mapy světa, vole. Kam chtějí 10 000 litrů vody a hlavně odkud se to bude vozit, že ano? Hele, stáhnul jsem si Mastodonta v domnění, že teda že tohle teda očurám. A já ho neočural. Proč lezu do garáže? Já nevím. Já nechtěl do garáže. Nechtěl na mapu. Mapa světa, vole, jsem chtěl. Jo, já zaklikal na garáž. No jasně. No teď jsem tady. Vezu sem mapa světa. Mě ukazuje, že jsem tady. A přitom jsem tady. Tak co to zase je za chaos? Takže kam budou chtít těch 10 000 litrů? Sem. A sem budou chtít 4000. A tady se dá někde naložit? Tady se nedá nikde naložit, to je všecko s tímhle mapy. No tak naštěstí to je blízko. Není to daleko, akorát bude dost ježdění. Dobrý, tak teď to vím. Takže... pardon. Akorát to zajíždění až sem, teda. No já musím koupit ještě jedno auto. Já měl za to, že mám nějaký auto, na který jde dát dlouhá cisterna. A já si teď za boha nemůžu vzpomenout, na který auto to ono šlo. Vůbec si na to nemůžu vzpomenout. Správa vody, vodu jen. Ten má nekonečno jasný. Máme 3800 vody, potřebujeme 3,5, takže máme naloženo. Jsem zvědavý, jak se ten přívěs bude chovat teď. Asi furt stejně jako prázdný, co? Drc. Mám trošku pomajdanou cisternu, to proto, jak za mnou lítal ten přívěs. Trošku jsem se rozjel a on za mnou šmíkal jak kus hadru, že ano. Takže prostě to mám lehce pomlácený, aniž bych se vyboural. Vzal jsem si modovýho mezinárodního, tak z prdele. S 600 motorem a 13 kvaltama převodovka. To je úžasné. Tak, musím hlavně nějak hlídat čas. No jo, bruslíme, jasný ty vole. To je nenormál, ta fyzika tady, nebo to chování těch vozidel. Takže my to vezeme semka, no jo, tady hned doleva. Tam už to snad tak kouzat nebude. Tady má doleva, to je kousek. No, to druhý pak teda
ještě jedno auto. A až to tam dovezu, tak mu taky koupit příjez. Ten Mastodon mě teda štve, sakra. Mám ho v můrech. No troubí pěkně, hele, troubí pěkně. Mám ho tam, ale mám ho prostě zamčený, jo. Hold. To očurat Stáhnul jsem si ten na ty přívěsy. Jak jsem to tam projížděl. Něco jsem tam zahlíd, ale momentálně teď to nic nepotřebuje, jakož dělám tyhle ty vodičky, tak doufám, že to nikde nezapadne, ale koupil jsem náhle napředek i ten, no tak. Hele, já si nechci zničit auto, ale jo, tak zapnem předek a pojedeme příkopem, jo. Plnej knedlík. Trošku vody nám zbyde, ale co? Já vlastně sem budu muset... dojet... tam pro tu vodu, jo? No, no, dobrý, dobrý, v klidu. Takže odběrem tohle, pojedu zpátky. Nebo... no, prostě tady to odbídu, první část. Jako, co teď mám dělat? Správa vody. Nádrž a cisterna. V cisterně mě trochu zbyde. Fáze dokončena. Dobrá, tak ještě těch 4,5 tisíce. Jo, tady se něco stavilo, ale nedostavilo, že jo? Tenkrát. No nic, já si tam přejedu, nachystám si druhý auto a... a zase budu za chvíli zpátky. No, jak jsem si vzal tohohle číšernýho Forda, že by na těch silnicích mohl držet, a on vůbec drží. To je taky jak na ledě, má gumy na silnici a prostě to stojí za hovno. Šmíka se jako debil, takže až pojedu k přívězem, tak to bude asi tragédie. Takže nevím, jestli to byla dobrá koupě. Takže uvidíme, no, jestli se odsaď nějak dostaneme. No, vidím to tak, že asi s každým autem pojedu zvlášť, jinak to tady asi dopřed nedopadne. Hned se tady někdo převrátí. Takže na silnici každý zvlášť, jo, takže vemem si zrovna jako první vodu. Co to za mnou cáká modrý horit? Vodu ještě nemám, aby ze mě cákala voda. A mě prosím tě tady nezapadní, jo. Tak, máme 1800 vody. Bohužel to má jenom náho na předek, že ano. Co to máš, vole? Na zadek. Má to pouze náho na zadek, takže to tady hned rozbořilo. Až sem pojedu po druhý, tak už odsaď nevyjedu. Na jakým autě se mi zdálo, že má nitrilkou nádrž. Za boha si nemůžu vzpomenout. Když ho nebudu potřebovat, tak to najdu. To tak bejvá. Že jo. Takže hele, ta cesta je tady dnes taková zvláštní. Wow, prosím tě, nerozbito, stačí, že to druhý auto má už na mále. Péra dost poničený. Tak doufám, že tam dojem. A tak tam je tady na přívěsu poblíž, takže co když tak můžu spravit. Tak.
Jsem na cestě, čapnu mezinárodňáka, no ten má ty péra prostě celkem ve špatným stavu. Teď jsem zvědavý, jak se tady vymotáš, frajere, jo? A jo, vypadá to, že dobře. Ale tady máme aspoň náhodně na ten předek, že jo, takže to vyjedeme mnohem s nás s tím vlekem. Jako tam toho fešáka nevím, jak s vlekem pojede. Až pak budu dělat tu druhou misi s vodou 10 000 litrů vody. To bude ta uťovka. Na tom strávím trošku víc času. A bacha, vole, prosím tě, se nevybouráme, protože se tam tím Fordem už jsem se vyboural. Dělal jsem kotrmelec, no tak šup zpátky do garáže, že jo, protože jeli jsme z kopce a z toho kopce to prostě jel drifting. Drift jako kráva, už to bylo špatný. Měníme auto. Krásně mají čudlíky na prostředku, výborně, tak se mi to líbí. Můžeme frčet. No, a jelikož míň žere, stejně více jak 30 nepojedem, takže já mu vypnu motor. Dáme háčko. Jak to tady vypadá? Co je tachometr? Já nevím, otáčku měl tachometr, podle tachometru jedu 8 mil v hodině nebo 10. Ani bych se nedivil. Já ho totiž nechci brát do vleku, když nemám za ním přívěs. Hele, jak se mu čoudí od gum. To se mu fakt tak čoudí od gum, jak hrabe. Jo, člověče, on hrabe normálně, no. To ať nechytnou do plamene. Tak to je drsný. Si pak na ně šáhnu. No ale jsme na rovině, víte, ono to prostě. Dobře, když ho nastartuju toho za ním. Myslím, že pojedeme rychleji, co si nejít. Stejně mi bude muset do toho kopce tamhle pomoct, že bychom to nevěděli. Výjimečně toto auto používám. Výjimečně. Jsou horší šumky, ale lepší jsou v tom, že aspoň ten předek tam jde dát. Tady máme rovinku. Co tam máme? Čtyřku. Tam dám. No s každým zvlášť by to trvalo díl, určitě. Sice jedeme pomalu, ale... Dejte si to 1,5x rychlej. Já budu mluvit pomalej a jak to bude zrychlený, tak to bude, jako bych mluvil normálně. Takhle některý videa přehrávám, protože když to jede 20 km a v očích má člověk smrt, tak je to fakt, fakt. Nuda. Já ti dám háčko, myslím, že s tím háčkem jsme jeli trošku rychlejc. Počkej, ale má taky větší spotřebu, že? Protože hrabeme, no. Když tam bude mít tu trojku, nebo čtyřku, tak to je za nějakých 8,5, no. To je menší spotřeba. Tolik nehrabe. No a teď tam už je 9, 10. Blížíme se ke kopci. On má si vyplej předek, ne? Ten za mnou, nebo jak on to vůbec dělá, jakým způsobem on to vede. Tak, tam to zmizelo, my musíme před. Musíme vlastně kam my, že to jeden. Sem. Jo.
tady okolo garáže a sem. Budeš ten komplikovaný na tu další misi. Tady budu muset prostě nahrávat jen ty odvozy, protože zase než tam přijedu, to je doba, že? Tak dáme vyšší, dáme to nahonem a jedem. To odsejpá. To je bobudka, to je bobudka. Tak kámo, snaž se. Hlavně ať nepopraskuje pneumatiky. Protože je to tadyhle se 2, 3, 4, 5,5 tisíci litrama. Když tam potřebuji 10, no uvidíme. Hele, krásně jsme to vyjeli, paráda. Ta stopka, ta už tady ležela, že jo? To já vím. Tady leží pořád. Aspoň nám nedriftuje ten přívěs, že jo? To snad tedy čím dál pomalejc, ty auta jsou takhle vlečený, sakryš. Já bych s tím nejradši najel na ten osmičkový návěs a táhnu jedním autem. By se tam možná aj vešli. Akorát bych je asi nezamk. Když na ten osmičkový návěs, jak to dostat, že? To je věc číslo dvě. To by byl Houston problém. Hele, jak tím má rozmazený kola zadní. Jak furt hrabou. Asi se brzo rozpustí a nebude mít žádný kola. Hele, on přibrzďuje ten hajzl. Já to vidím to na tom předním kole, jak se seká. Jo. Normálně na něm je vidět, jak zastavuje. Že mě nepustí jet rychlejc. To je debilita. Poklonávačnost to. Jak mi má pomáhat, když mě brzdí. No. Tak, kde je ta odbočka? Kus. To je blbý tohle, no, že mě to prostě takhle omezuje. S tím nemůžu se rozjet tak, jak bych třeba i dokázal. Aspoň 40 kdyby to jelo, ale 20, to už je fakt málo. Bum. Bum, bum, tydli dum. Tady ta odbočka? Jo, tady. Tady máme odbočku. Pěkný se šup, ale my stejně rychlejc nepojedeme, protože to prostě rychlejc nepojede. Jo, tak tady to chcete, dobré, dobře, dobře, tady takhle si nadjedu a vyblijeme vám to tam.
Cítím nějaký zmatený zas. Hasičská nádrž. Přijde s vodní cisternou. A já to nechci tamhle. Dobuduje mu, jo. Dobrý. To bych měl. A když přidám i ten druhý, teda, když už děláme tu vodu, to je 14 000 vody. Dohromady. A je to teda potřeba převíst tam. Takže já si to zase nachystám a jdeme pokračovat. No, tak jedeme si pro vodičku. Štěmně, že teda to na dvě cesty stačit nebude, že ještě budeme sekret jednou. Těch 10 000 litrů to prostě stačit nebude, tyhle ty dvě soupravy. Teď teda záleží, jestli vůbec auta vydrží. Podívejte se na péra, ty jsou skoro kaput. Ale ještě to péruje, to je hlavně. Přívěsy se blbě zapřahají, nebo zapřahají. Blbě se táhne další auto, protože vzadu to nemá čudlík, nevím proč, že? Prostě to tak je, takže je to na Pikachu. Tak, teď to tady potřebujeme hlavně projet, jo. Já mám obavy, že tady zapadnu. Už zapadávám teď a to ještě nic nemám naložený. Vlastně trošku vody mi tam zbylo, no ale... Jako... Se zadokolkou, no, teď nevědu ani tadyhle na tohle. Takže vodujeme, natankujeme to všecko. To je teda natankovaný. Jako nikam asi nedošáhneme, přesně tak. Takže jedeme pro pomocníka, no. Takže čapneme druhý auto, mezinárodní, to má ty péra taky celkem špatný. Dáme ráno raníčko, ještě si na to rozsvítíme. Jako ten má aspoň náhodou napředek, že jo, takže ten prostě pojede. Akorát nevím, jak se tam otočím. To bude ještě zajímavý. Já nevím, jestli to jde obět ta budova, jo? Kdyby šla obět. Wow. Tady to je na převrácení, je dělaný. To je dělaný teda na převrácení. Takhle asi přesně. Já tam asi... Co myslíš za tou budovou? Bude to v oběd, čeče? Ale mohlo by. Ještě tady na to takhle koukám. A nemohlo. Máme tam trubky. No jasně. Tak jo, udělej nám tady stojku a to co chceš ještě k tomu. Naber vodu do cisterny teď, když to tam máme v té vodě, ne? Tak. Takže smolíček, pacholíček, v obě to nejde. Dobře. Dobrý vědět, takže správa vody. Nádrž hasičská. Přívěs, tak. Musím tohle krasavce nějakým způsobem trošku vytáhnout. Tak. Bych ho tady mohl otočit. Počkej. Možná už to mám jen takhle možnost. Pojď, co veš, ty vole. Chceme dopředu. Pojď. Tak. Dopředu jedeme, jo? Tak prosím tě, hlavně opatrně. Čili se tam půjde shaderem. Tak mě se nepřevrátí, to bych se teda nakrknul. Mám to asi víc k levý straně, tadyhle aspoň, když to je možný, když to jde. Se odsaď dostane, kurňa, žádný mejdla, ne?
tady už to je horší. Ale to asi nebyl dobrý nápad tam najít, který jsem zase dolů. A mě se nepřevrať, vole. Soupravička, panečku. Krása. Sraz veterán. A jo, tak to přední auto přeci jenom má něco do sebe, že jo. I do toho terénu. Tam tento je taková loď, silniční loď. Hele, vyjeli jsme krásně nakonec, super. Já jsem z toho strach, že nejde jet tudy, no. Jde. Jo, tak jo, protáhneme to příkopem, dobře. Můžeme frčet. Ale zkus se držet na té silnici, bude lepší. Dám to takhle. Pak musíme někde natankovat. Možná jedeme i trošku rychleji, když to táhnu ten Ford. Mezinárodní to je rychlejší. No, protože tomu Fordovi furt hrabali kola, že jo, takže prostě už to víc nešlo. Tu je nám přívěs, ale to nevadí. Hlavně, že to jde nějak táhnout. Jo, vidíte, že to jde. Nevím, proč se mi nemají za ruky ty, teda. Dám háčko. Tak se změní něco, změnilo se něco, člověče. Já ti nevím, já potřebuji to možná ještě zpomalit. Já ho nechám rozjet se, 15, jeden. No, s Fordem jsme nejeli ani 15. Tam máme co za rychlost 12, on tam strčí 13. Něco málo přes 15 km hodině, no, takže něco přes 20 km hodině jedeme. Takže ještě kousek nuda, pak zrušující kopec. Pak jestli ještě bude solo jízda. A budeme mít dvě mise. Já jsem se nepodíval časově, jak na tom jsem, ale to je jedno. Jo, to je hodin, šmankote. To je večír. To má 12, teď tam do 11, to se mi podřadil, dobře. To musím zapít, třeba by mě někdo nežilo. Takže druhá ruka, ojej. Pravičkou, no. Jo, má tam 13. Hrdina. Teď tam dá jedničku. Takže dáme háčko. Pojedeme na háčko. Když už se tak vyvinul ty žetonový vývoj, tak by taky mohli přidat možnost vybrat si človíčka, co bude řídit. Třeba ruský nebo ženská, že jo, pár jiných ksichtů. No ono to je to samé v tom ETS, ATS, že jo. To hraje, tak tam prostě všude vidíte jeden jediný ksicht. Přitom těch řidičů tam je mraky, kdyby se... 350 ksichtů ženských a mužských, tak kdyby udělali aspoň od chlapů 10, od ženských 10 nějakých ksichtů, který ti tam budou řídit to auto, tak by to bylo taky takový zase trošičku jiný.
Tak. Tady doprava, blížíme se k přechodu. Super, všecko je na kolech, výborně. Tak. Šlápneme na to, hezky. Člověče, ono se to rozjelo. Ten hodně špatně brzdí Ford. Ježiš, ty kola, jak můžu majdaj, to je brutál. Tak, jdeme na druhou stranu. Jojs. Jdeme na druhou stranu. Co tam uvidíme? Silnici, stromy, trávu. Tak, přesně. Přesně, vole. Tak a my to vezeme teda... Tamhle vezeme ty 4 000 a tamhle pak těch 10 000. Já musím s obojím tam prostě, no. Leda, že bych tady nechal přívěs jeden. Tady stojí co, ten Azov nějaký. Jo, to je ten závodní. Jdem. Prdnu mu tam šestku. Jak tu švestku. No, když počkej. Musíme ještě jednou. Komplice uprava. Já spíš vyložím ty přívěsy. V autě to nechám. V autě to nechám a zajedu tam. To odvíst. Jo, jeden. Tam brusí, ano. Počkej, počkej, počkej. Čiže teď se to nějak pěkně rozjelo, že jo? To úplně zírám, jo? Teď teda fakt zírám, že se to normálně rozjelo. To jde úplně krásně, to je zvláštní. Prostě ta hra si dělá, co chce. Jo, teď to valí jako o život. To divný, ale je to tak. Kudy se tam dostanu, jako... Tamhle vidím... Jo, tadyhle tudy, aha. Mám totiž správně, správně, většinou když to tahám přes hranice, tak to auto je zabrzděné. Tentokrát zabrzděný není. Ty vole! No, tak to musíme s každým zvlášť, to bychom se nevešli. Kdybychom tady dělali harakýry. Jako, jak to tam mám předat? Tyjo, blbší místo se nešlo rád. A tam je strom, abych to nemohl obět, jasně. Takže vy to chcete do vodojemu. No, blbých 200 litrů chybí, jo. Já tam nevidím.
Garáž je nízká, no. Tyjo, tady není místo. Podívej, tady bych normálně vyjel nahoru, krásně. 200 litrů potřebujeme sem, jo. Takže nakonec dobře, že jsem ho nechal na silnici. Pojďme přívěz, přečerpat. No tak tolik jsem ani nepotřeboval, ale to nevadí. Já to pak šoupnu zase zpátky. Jestli my se tady vypouráme, tak dostaneš přes hubu. No. Děláš to pěkně, ano. Fáze dokončena. Jo. Takže máte to tu. Už je to tu. A zní to potichu. Máme vypojená ho napřed, tak se zase zapneme. Ježiš, pardon. Ještě udělám jednu následující věc. Kde je přívěs? A teď musím najít... No, ty vole. Tak, třeba tohle. Opravíme si auta a dotankujeme. Takže opravit. Mezinárodního opravit Forda. Dotankovat. Super. Přivěz nechám tady. No a hele. Au. Přečerpat a z hasičský nádrže do... Čkej. Jo, z přívěsu jsem to bral. Tohle tady nechám. Měníme auto za Forda. Fordem se teď musíme nějak otočit, nějaký debil tady nechal přívěs, že? Nevíte někdo, kdo to udělal? Ježiš, takovýmhle vehiklem já tam pojedu, no doufám, že se nerozsekám někde. To mám jako nový, opravený nož na tu cisternu, pomlácenou trošku, odřenou, odřenej lak malinko. Hlavně, že není děravá, že neteče.
No, no to chce 10 tisíc a my vezeme 3 tisíce, asi 500 zhruba plus minus. No, podívej, no, s tím letím je rychle, vole, jak si moc nemůže. Přívěs je retardovaný. Ještě si musím zvolit trasu. Jo, my jedem sem. Tady máme skauta a Vorona. Voron je zničený. Jo, pak když tak tady mám Koloba, aby mě pomohl. Koloba ještě něco tam stojí. Jo, super. Protože od tam tak nevím, jestli vyjedu. No, pak bych to asi viděl. No, uvidíme. Uvidíme. Kolik toho bude doopravdy potřeba přesně. Hej, jízda, ty vole. Ještě musí lejet. Škoda, že tady, když už teda leje, že tady neteče ta voda, že jo? Kdybych chtěl moc, já vím. Já nemůžu moc rychle, jinak v tu ránu tady jedu jak vole. Jak na ledě zase. Já vím, já furt jen sám. Už to je fakt tak blbý tohle, co, že to dělá. Tak hele kámo, hlavně nezastavuj, musíme to tam projet, jo. Já nevím, jestli tady jde pravou stranu, je to, já radši pojedu tudy, jak už jsem jel. Jo, a tamhle to chtěl. Jo, tady mám krásné auta. Jo, dá se tady jet, koukej. Správa vody, takže vy to chcete taky do vodojemu. ...3600 mají. 3,8 odvezu v jedné soupravě. No. 3, 8, 6, 7600. A jedem. Jedem. Sakra. Tak nevždy se vyplatí zakruhovat, takže on se ještě pro ten vlek nakonec vrátil. Jo, takže se pojedeme dvě celé soupravy, když něco zbyde, ale to už je vedlejší. Hlavně se tam dostat. Tam odvíst té. To máme za sebou. Vypneme, vyměníme auto. Měl jsem takovou malou velkou nehodu, když jsem měl prázdný z kopečka od dálnice. No, tak se ten Ford za mnou rozjel z toho kopce, že mě předjížděl, no, no nakonec teda jsme šli na boudu. Jsme se tam pěkně okulili, vybourali, vyflákali. A s mezinárodním jsem musel do opravy. Tady ten má... Ford má teda prázdný kolo. Jedno zadní, ale to už přežije, snad ne. Jo, čeče. Ještě tě mít jak chytnout, že jo? Tak tady tě chytím, dobře. To zkusíme takhle, proč jsou veš?
Přežel tam na jedničku z té zpátečky, ať můžeme jet, jo? Výbor, dělaně. Ty počkej, čem kam jedeš? Máme naložíno, vyjedeme odsaď, střihnu to a uvidíme se až na druhé mapě. Hele, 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 kámo. To se mi nelíbí, ani zamák se mi tohle nelíbí. Protože ty bys mě tam za chvíli skončil vole v řece. Nebo co to vlastně je? Jezeře Loch Ness. Jo. To bude přesnější, tak. Jenom tady z toho se vykodrcat, podíváme se ještě na Fordy, jak vypadá, ale vypadá skoro stejně, nemá prázdný kolo. Tady ten měl teda prázdných kol víc, proražený gumy měl, no to už jsem říkal, že měl prázdný kol a proraženou nádrž. A péra byly v čoudu. Takže to byla docela velká rána. Ty vole, než tam se překulíš. Vytáhni to podstatě rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, ať si nestihne tam lehnout, vole. Vole, sorry, já nevím, to slovo vole mi tak nějak trkvělo v držce a v životě už se ho nezvládne. Tak, hele. Díka máme na silnici, no má tam jedno prázdný kolo, pravý zadní. A jinak dobrý. Takže já jedu a uvidíme se tam. Tak a jsme v poslední štaci, v poslední jízdě, v poslední cestě s vodou, kterou vezeme teda na to nádraží vlakový. Čeká lokomotiva asi na vodu. Čekala na naftu, ale čekala na vodu. Asi má hodně velký chladič. A nebo tam přijede parní lokomotiva. No, teď to teda, jo, trošku to je vidět, jak je pobouchaný čumáček, politika, kereči přece, jak se s nevím, ale je tady to skoro rovný, už na tohle zatáčku. Hele, rozjíždíme se, to je zase nebezpečné. Hlavně se nedosekat. A nesmím pustit plyn, jinak nás předjede. Aj. Už to sviští, vole. Musíme se zbrzdit. Počkej, jo, a my jedeme tadyhle, takhle. Tady jsem tak vyjel s tím vlakem. S Fordem. Ford nemaká, ten se jenom nechá táhnout. Čurany jako mraky. A kajdu. Ukazuju vám tu vodinku. Vodu vodinku a to tak. A vy to chcete. Takhle, schválně s čoušou, tam to dostanu, jo? Jenom z tohle auta, dobře. Takže jdem bokem. Teď budu doufat, že se Ford rozjede. Mám pomalej chod, radši jak hned nehrabe. No, máme okolo míň vlastně, že jo? Takže prázdný. A jo, dobrý, rozjel se. Takže kousek. Tak, přívěs. Co je? Zase něco blbě. Vodojem. Přívěs s vodní cisternou vyprázdníme. No a 600 litrů teda odsaď, takže trošku nám zbylo. Kdybych jel bez toho, tak to nedá, takže udělal jsem dobře, že jsem nakonec to udělal tak, jak jsem to udělal. Takže zavřít, tímto tady to padlo, konec zvonec a uvidíme zase příště. Dneska je to všecko, byla to dřina. Jo, teď je na ně vidět, no trošku.
Trošku domlácený, no, lehce. Po tom nárazu. Tak jo.